Dobrý den, jmenuji se Jitka Kobzová a jsem zakladatelkou Akademie homestagingu v České republice. Akademie homestagingu je první a jediná instituce, která nabízí komplexní vzdělání v dynamicky se rozvíjejících oborech homestagingu a redesignu. Studium interiérového designu a homestagingu nabízí široké možnosti uplatnění. Díky těmto oborům můžete pracovat pro realitní kanceláře, developerské projekty, veletrhy či výstavy. Můžete profesionálně měnit vzhled komerčních prostor, zařizovat vzorové byty a domy, restaurace, hotely, lékařské ordinace, obchody, ale i třeba kosmetické salony. Stále více lidí totiž chce žít a pracovat v příjemně a účelně zařízeném prostředí. Do lepšího bydlení a prostor k podnikání jsou ochotni investovat peníze a hledají profesionály schopné vytvořit interiéry přesně podle jejich přání a potřeb. Studenti se neučí u nás jen teorii, ale hlavně získávají praktické znalosti, které je připraví na začátek jejich podnikání. Absolventi Akademie homestagingu mohou působit samostatně nebo být členy větších týmů. Mohou se věnovat barevnému poradenství, feng shui, aranžování výloh, organizování společenských akcí a oslav takzvaně na klíč. Současně mohou spolupracovat jako autoři textů s časopisy o bydlení a životním stylu. V Akademii homestagingu vás Jitka Kobzová naučí proměnit bytové i obchodní prostory k dokonalosti, aniž by bylo nutné investovat velké částky peněz anebo zásadně měnit vybavení. Naopak, díky svým zkušenostem a kreativním nápadům dokážete využít to, co je k dispozici. Vzhledem k dlouhotrvající krizi na trhu s nemovitostmi je práce těchto odborníků stále potřebnější a více ceněna. Vždyť kvalitní homestager a designér je schopen vdechnout prostoru zcela novou podobu. Díky tomuto know-how je možné objekt prodat nebo pronajmout rychleji, někdy i za vyšší cenu. Jsem přesvědčena, že obory homestaging a restyling mají stejně jako v zahraničí i v České republice velkou budoucnost.